vítám tě u dalšího videa a dneska to bude Super Mario. Není to Bravo Stars. Takže vám, že se tohle bude, bude líbit. Dej odběr, like. A my jdeme na to, až se umám, pokud budou tady nějaký zvuky. Takže jdeme na to. Takže budeme teda zápasit s nějakou holkou nebo klukem, já to nebudu vůbec. Tři, dva, tač. Ne, dva, či, tak. Ok, ok. Dobrý. Dobrý, Já budu, kdybych si chtěl další díl, tak mi to taky napiš do komentářů. Ano, napiš do komentářů. Mario. Ano, Mario, napiš do komentářů, prosím. To mě potěší jak. Takže. Jsem nějaký ten. Doufám, že jsme docela rychlí, to se budeme by the way. A pohodě jsem to dal, tak nice. A že tam mám pokud byly tam nějaké zvuky, protože, Ne, netrfil jsem se. Jo, je to strašně dobrá hra Super Mario, že... Napište komentář Mario, ok? Já jsem do sebe zvuku, to je jasný, že? Tak, a nachytil jsem to. Já tady zkusím točit taky Bravo Stars i ten Super Mario, že? Pokud budu vycházet víc Super Mario, tak se nezlopnu, jo? A budu taky vycházet Bravo Stars. To taky nebudu. Co mám, pokud budu dát nějaký zvuky. Ty kosu. Co? 145? Já až srandu, ne? Nebo hodně podal ten týpek, nebo týpka, ale tady tohle profilu, tak to byl prostě týpka. Já můj nek, Luky Pino měl 9 YouTube. Já jsem jako jak dostanu. Tak já jsem vítěz, nice. Tak, stůl. Já to asi střihnu a počkej chvilky. Takže jo, takže jdeme na to. Jo, takže pokud byste chtěli zahrát, tak dejte obchod play a musíte to zahrát. Takže dám remix 10. Chápu. Tak. Nemůžeme jenom zachránit. Máte tikety. Já jsem bez zvuku. Jo, a když to ještě pokazím, tak musím to... Ne, no, to se vás vážně stane, tohle. Tohle. Se zvětšit trochu. 6. Nic moc ne. Takže to bude lepší. Jsem asi na videu se mi zrovna nedaří, já chvilka myšlím. No, já myslím, že mám už všechny
a tři ty. Jak se to jmenuje vůbec tamto? Yes, yes, perfect, nice. Nice, to je celá hned, sobrem by the way. Máme tady jenom 10 ledů. Co to je? Ok. Fuj. Tak. Dal jsem to? Oh, nice. Jsi máme jenom jeden penis, ale nevadí. Protože mi se to potí, spotila jsem opět, se mi ruce nedáme. Ještě se mám, pokud se přeřeknu. Nice, vyzečit se, nice, to jsem potřeboval. O, tak, nice, nice, tak. Ne! Nemáme ani jeden tu, já tomu budu říkat Lucky. Lucky kolečko, nevím, jak tomu říkajte. Prostě Lucky peníze, jo? Šťastný peníze. Peníze. Tak. Ne. Já se to nechyť, ach, je to mi štve. A zrovna nevede se mi nedaří, jako to mi tak štve. To budem bedlej. Je to nějaká prostě změna, kromě toho Brawl Stars, takže můj pokus nevyjde dneska Brawl Stars, dneska vyjde Mario. Tak pojď, chyť to, tak. Tak pojď, nice, tak já tady zaberu ty mince. To mi naučil jeden kamarád, nebo ne. Ne. Ne, tak už je neseberu, nebo pokusím se, tak. Ne, já ne, tak, sakra. Jenom já jsem to udělal, protože bych natáhl video. Omlouvám se lidi, pokud jsem nějak zdržel, ale... Jú. Ne, ale mám aspoň dvě ty laky. Penízky. Tady... Nebudu pak... Nevím. No, jak to jsme zabili? Půmy. Jo, dobrý, 4, tak to se dobře si budeme bavit. Finále. Tady prostě 10. Nemusí jít zadařit, jo? Tak. Ne, ne! Já to... Ne, ne, no tak nic, s Bohem. Živote. Ach jo, nějak nevadí, jako moc jsem, jako trochu jsem umírala, ale nedá se nic dělat, no. Budu jenom vyhrávat. Mám tady bonus, nebo jako, není to bonus, ale já nevím, proč tady je, ale dobře. Ne, jo, chápu, next. Jo, pokud neznáte Maria, tak dobrá hra. No. Aspoň už jsem těch laky umístku. Jdeme do druhé části? Nebo nevím. Back dáme, já už nechci. Ještě na závěr videa. Asi. Se dáme ještě nebo co bych nebude táhle, já nevím. Takže počkej takže já vyberu mapu a počkej chvíli. Že nakonec tam byla jenom jedna mapa, ty další dvě nebo tři, já ne, teď nevím. Tak to bylo ještě zamčený a že máme tu mapu. Zvětšit se, nice. Já si zamlouvám, pokud říkám tu zvětšit se blbě, protože jsem nás jmenuje. Jo, pokud neznáte Mária, tak jo, že se mě zvona čekat, že nemůže ještě žádný video. Týhle super hry a Brawl Stars. Hm?
to podle mě jako, jako není to tak podle mě jako Brave Stars, ale jako ne, akorát jenom přijde taková honíka. Máme na to už teď asi ještě 30 sekund. Tak, paní snak, 61. Máme kolik? Ne, já jsem se našel. To jsem pod Pidgey mužík, Pidgey Mario. Jedna, jako vážně, proč se? Nice. Takže já to asi střihnu a ještě tam dám zajímavý edit a počkej chvilku. Je velice oblíbený edit, koukejte na ní, koukejte. Koukejte až do konce. Poslouchejte a koukejte až tohle do konce. Takže jdeme na to. Tell me another way people say mother. What about mommy? Oh, mommy. Right. Not mommy. Y'all think, really, that y'all can take all these words that's the same and just say them different because you want to? Nanny? Nana? Nani? Nani? Omae wa mou shindeiru. Stop clapping. Takže dej like, odběr, když se uvidíme o další videa, koukni na můj kanál, mám tam docela zajímavé videa ze hry Brawl Stars, mě se tak dá sně číst.